Karen Šén: Krvavé chodby. Kapitola 18. Pana hrůzliho nepřekvapilo, že murlok hlídal u hotelu. To tak trochu očekával, ale ohromilo ho, že jsem se vracel na náměstí. Kam si dal rozum? štěkl na mě. Neupozorňoval jste mě, ať tam nechodím, odpověděl jsem. Nenapadlo mě, že to bude potřeba zoufal si. Co tě to popadlo, že se tam vracel? Usoudil jsem, že je na čase povědět mu o debí. Dal jsem se do vysvětlování a on beze slova naslouchal. Takže dívka prohlásil posléze a udiveně potřásl hlavou. Proč si myslel, že bych ti to zakazoval? Není žádný důvod, aby ses nepřátelil lidskou dívkou. Dokonce i úplní upíři se někdy zamilovávají do lidí. Je to složité a většinou se to nedoporučuje, ale není na tom nic špatného. Vy se nezlobíte, Díval jsem se. Proč bych měl? Kam ti srdce táhne, to se mě netýká. Choval se správně. Nesliboval si nic, co bys nemohl splnit a nepřestal si uvědomovat, že to může být jen dočasná záležitost. Na tvém vztahu s tím dívčetem mi jen působí starost, jak je napojený na tu záležitost s vampírem. Myslíte, že Murlock po ní půjde? Pochybuji. Mám dojem, že se bude držet dál od náměstí. Víme teď, že tam byl. Takže bude očekávat, že v budoucnu tu oblast budeme sledovat. Ale i tak bys měl být opatrný. Nescházej se s ní po setmění. Dovnitř choď zadem a nepřibližuj se k oknům. Ale jinak se s ní můžu scházet dál? Zeptal jsem se. Ano, usmál se. Vím, že mě máš tak trochu za suchara. Ale neudělal bych záměrně nic, z čeho bys byl nešťastný. Vděčněj jsem mu úsměv oplatil. A co Evra? Zeptal jsem se, co bude s ním. Úsměv se vytratil. Nevím jistě. Pan Hrůzly si to nějakou dobu promýšlel. Opravdu si odmítl vyměnit můj život za jeho? Znělo to, jako by se domníval, že jsem si to jen vymyslel, abych na něj udělal dojem. Opravdu, díval jsem. Ale proč? Pokrčil jsem rameny. Říkali jsme si, že už budeme jeden druhému důvěřovat, nebo jste zapomněl? Pan Hrůzly se odvrátil a odkašlal si do dlaně. Když se na mě podíval, tvářil se, jako by se styděl. Vážně jsem tě podcenil, Darene, ozval se už to neudělám. Bylo to moudřejší rozhodnutí, než jsem se domníval, když jsem si tě vybral, abys byl mým pomocníkem. Je čest mít tě po boku. Z té lichotky mi bylo maličko trapně. Nebyl jsem totiž zvyklý, aby se mnou upír mluvil tak laskavě a tak jsem se šklebil a pokoušel jsem se nevšímat si toho. Co tedy bude s Evrou? Zeptal jsem se znovu. Musíme udělat všechno možné, abychom ho osvobodili, prohlásil pan Hrůzli. Je to smůla, že si odmítl vyměnit mě za něj. Kdybychom věděli, že murlok s takovou nabídkou přijde, bývali bychom mu mohli nastražit past. Když si ale dal najevo, že mi zachováš věrnost, znovu ti to nenabídne. Onikla nám nejlepší možnost, jak ho porazit. Ale ještě máme naději, dodal. Dnes je 23. Víme, že Evru nezabije před 25. Leda by si to rozmyslel, upozornil jsem. Nepravděpodobné. Vampíři nejsou zrovna proslulí nerozhodností. Pokud řekl, že nezabije Evru před božím hodem, pak ho zabije opravdu až ten den. Máme na pátrání po jeho doupěti. Celou dnešní noc a ještě tu zítřejší, ale může být kdekoliv po celém městě, řekl jsem. Nesouhlasím, na to pan hrůzli. Není ve městě, je pod městem, zahrabaný v kanálech, v chodbách, ve stokách. Je tam ukrytý před sluncem a může chodit kam chce. To nemůžete vědět jistě, namítl jsem. Třeba byl dneska tam dole jen proto, že mě sledoval. Pokud by tomu tak bylo, jí jsme v koncích, kývl pan hrůzly. Ale pokud má základnu opravdu tam dole, stále máme šanci. Pod zemí není zase tak mnoho prostoru a snadněji se tam zachycují zvuky. Nebude to lehké, ale šance tu stále je. Ještě včera jsme neměli ani tohle. A pokud všechno selže, dodal, a my budeme mít prázdné ruce, výraz v jeho obličej stvrdl, spojím se s naším zabijáckým bratránkem a nabídnu mu právě ten obchod, který si ty před nedávnem odmítl. To je jako... Ano, řekl zachůřeně. Pokud nenajdeme Evru včas, vyměním svůj život za jeho. Pod městem bylo víc prostoru, než pan Hrůzli předpovídal. Tam dole se rozkládalo nekonečné kroutící se bludiště. Chodby vedly sem a zase tam, jako by je vybudovali naprosto náhodně. Některé byly tak velké, že se v nich dalo stát, jinými jste sotva prolezli. Mnoho jich bylo používaných v těch, do poloviny výšky tekla voda z odpadky. Jiné byly staré a vyschlé a popraskané. Smrad tam byl úděsný. Jisté bylo, že když třeba Murloga nebo Evru uslyšíme nebo zahlédneme, rozhodně je nebudeme sto ucítit byly tam spousty potkanů a pavouků a hmyzu. Brzy jí jsem ale zjistil, že když je člověk nechá na pokoji, chovají se k němu stejně. Nechápu, k čemu lidi potřebují tolik kanálů, mračil se pan Hrůzly. To už jsme měli za sebou několik hodin marného pátrání. Měli jsme pocit, jako bychom byli na druhém konci města, ale když upír vystrčil hlavu nad zem, aby zjistil, kde jsme, uvědomil si, že jsme ušli jen necelé tři čtvrtě kilometru. Asi se v různých dobách razili po každé jiné stoky, řekl jsem. Můj tatínek kdysi pracoval pro stavební podnik a hodně mi toho o kanalizačním systému vysvětlil. Po čase se místy rozpadají a obyčejně je jednodušší vyrazit nové chodby, než to prolézat a opravovat ty staré. Takové plítvání drtil pan Hrůzly mezi zuby pohrdavě. Do tolika prostorů, co ho je v těch mizerných kanálech, by se dalo vmáčknout menší město, rozhlédl se. Připadá mi, jako by to bylo víc děr než betonu. Divím se, že město ještě nespadlo na jednu hromadu. Po chvíli se pan hrůz zastavil a zanadával. Chcete si udělat zastávku? Nadhodil jsem. Ne, vzdychl. Musíme pokračovat, je lepší hledat, než sedět a čekat. Takhle se aspoň snažíme mít nějaký vliv na vlastní osud. Používali jsme v chodbách baterky. Nějaké světlo jsme potřebovali, protože ani upíři nevidí v naprosté tmě. Paprsky baterek zhoršovaly nebezpečí, že nás morlok zahlédne dřív než my jej, ale tohle riziko jsme museli podstoupit. Asi není nějaká možnost dostihnout ho telepaticky, co? Zeptal jsem se, když jsme si udělali přestávku. Všechno to lezení a hrbení se bylo dost vysilující. Nedokážete najít jeho myšlenky? Upír zavrtěl hlavou. Nemám s murlogem žádné spojení. Naladit se na něčí duševní signály to vyžaduje, aby se vysílalo na obou stranách. Podržel ukazováčky ve vzduchu asi metr od sebe. Řekněme, že tohle jsem já zahýbal pravým ukazovákem a tohle je pan Topol. Pohnul tím levým. Před mnoha lety jsme se naučili poznávat duševní vlny toho druhého. Když teď chci pana Topola najít, vyšlu z sérii vln asi jako z radaru. Ohýbal pravý ukazovák a zase ho narovnával. Jakmile se signály dostanou k Hiberniovi, část jeho mozku automaticky vyšle signál zpátky, i když vědomá část o tom neví. Takže ho můžete najít, i když třeba nechce, abyste ho našel? Pan Hrůzly přikývl. Proto většina z nás odmítá sdělit druhým svou vlnovou identifikaci. Odhalit ji můžeš jedině tomu, komu dokonale věříš. Na celé zemi je ani ne deset lidí, kteří mě takhle můžou najít. A které můžu najít já. Maričko se pousmál. Asi nemusím dodávat, že ani jeden z té necelé desítky není vampír. Ne, že bych těm výkladům o duševních vlnách rozuměl úplně, ale docházelo mi to aspoň natolik, abych pochopil, že k nalezení Evry je pan Hrůzly použít nemůže. Další naděje kterou si můžu škrtnout ze seznamu. Přesto mě ale rozhovor přinutil přemýšlet. Určitě přece musí být nějaký způsob, jak naše šance vylepšit. Plán pana Hrůzliho totiž šmejdit po chodbách a modlit se, ať na vampíra padneme, byl chabý. Co pak nemůžeme dělat nic jiného? Co pak nedokážeme vymyslet nějakou past a nalákat murloga do ní? Soustředil jsem se v myšlenkách na pátrání, nechtěl jsem se nechat nachytat nepřipravený a s hlavou v oblacích, kdybychom na šíleného vampíra narazili. Ale část mozku pořád pracovala a přemýšlela. Někde hluboko, v něm mě hlodala nějaká drobnost, kterou vampír řekl, jenže já nedokázal vyhmátnout, která to je. Znovu jsem si přehrával všechno, co mi povídal. Mluvili jsme o Evrovi a o panu Hrůzim a o debí a o tom obchodě a debí. Popichoval mě, vykládal mi, že ji zapije a vypije krev. Předtím jsem to nechával plavat a bral jsem to jako jalové hrozby. Čím víc jsem na to myslel, tím víc jsem si lámal hlavu, nakolik vážně se o ní zajímá. Je někde hluboko dole a nejspíš má hlad. Je zvyklý krmit se pravidelně. My jsme mu nabourali rozpis. Tvrdil, že už se těší, až Evrovi vypije krev, ale je to tak opravdu? Upíři přece nemůžou pít hadí krev. A Bůh ví, jestli to neplatí i pro vampíry. Možná se ukáže, že je pro ní Evrová krev nepoživatelná. Třeba její murlok na boží hod jen zabije, ale nedodrží, co říkal, a krev mu nevypije. A o tom jak debí vypadá chutně, se zmínil hned několikrát. Nebyla to narážka na to, že Evra chutně nevypadá? Čas ubíhal a já jsem si to přemílal v hlavě sem a tam a zase zpátky, když mi pan Hrůzli řekl, že bychom se měli vrátit na povrch. Jeho tělo fungovalo jako spolehlivé přírodní hodinky. Neřekl jsem na to nic, pro případ, že by nás Murlock stopoval a slyšel každé naše slovo. Mlčel jsem dál, i když jsme už vylezli ze stoky a vlekli jsme se po ulici a pak zase vystoupali na střechy. Držel jsem jazyk za zuby, ještě když jsme proklouzli oknem do hotelu a utahaní, nešťastní a zachmuření jí jsme padli do křesel. Pak jsem ale váhavě zakašlal, abych si získal upírovou pozornost. Myslím, že bych měl plán. Oznámil jsem a zvolna jsem mu to začal líčit.